Ahoj, dneska to bude posluchačka na nohy. Nejdřív začneme stepem a půjdeme nahoru, nohou nahoru a nohou na zádu. Půjdeme 10x na jednu, 10x na druhou. Vyskočíme na step, uděláme dřep a dřep dole. 10x. Tak, teď si ten step dám na stranu. A ještě k tomu dáme drop. 10x. Dýcháme ještě trošku. Připravíme si step. Tak a půjdeme to samý úplně od začátku. Půjdeme zase po dřepy, 10x. Tak.
10krát a už jenom 5krát na jednu stranu, 5krát na druhou. To je pro dnešek všechno, doufám, že se vám to líbilo a ahoj!